přichází příběh, který dosud nikdo nevyprávěl. Uprostřed spalující výhně nemilosrdné pustiny přežívá nečekaný predátor. Specializovaní lovci z pouště. Žijí ukrytí v nekonečných prostorách. Ve věku téměř 2 let stojí na prahu dospívání. Již brzy podlehnou touze po nezávislosti. Smečka s 8 hladovými krky je nucena téměř neustále lovit. Vždycky se vyplatí obhlédnout si bitevní pole. Lvice se odhodlává k odvážnému výpadu. Většina loveckých pokusů končí nezdarem. Ale ne tentokrát. Získat v nehostinné krajině dostatek potravy pro koalici 5 dospělých samců bude náročný úkol. Pokud ale budou i nadále úspěšně pokračovat ve společném lovu velké kořisti, nemusí mít o svou budoucnost obavy.